Čus, vítám vás u dnešního videa a dneska je tu informačka a o čem? Já už jsem se dohrával k tomu, že budu točit něco jiného než Minecraft. A právě o tom s váma dneska chci kecat. Budu točit něco versus něco, just for fun. A prostě to opravdu, jako real. Prostě co je horší a co je lepší. Pak budu to točit třeba top 5 charakterů z Overwatche a zase just for sranda jako real. Prostě kdo je nejlepší. Že prostě to, takový ty keci, jo? Že to už bude real. Třeba budu točit Outlast 1 versus Outlast 2, just for fun a real, jo? A takovýhle věci. Nebo top 5 Pokémonů. Zase třeba just for fun, že nejsilnější bude třeba Pichu. Jo, a